superstar v Česku. Tak já nevím, jste připraveni hodnotit? Já jsem připraven hodnotit. Já jsem připraven úplně na všechno. To buď. Tak já bych pozval prvního soutěžícího, takže já bych taky podle pořadového čísla samozřejmě, no tak. Malinka žíznivá. Možná, že si někdo z neděle vzpomene, protože ona už to byla v jiné soutěží, to bylo soutěž o svečtu sekretářku. No, tak jak se jmenujete, no? Já jsem Faninka Žiznivá, ale jak to, že já začínám, že mám nejvyšší číslo? To číslo, jako, teď ho máte úplně obrácně, kurňa. Kurva, proč zase přišli ti norci, ty? Co kecáš, když ho mám dobře? No, to jsme si zase chytli, no. Jo. Ale že? Určitě. Kdo jí pustil v tým norkovém koši, ne? Je prostě... No to, tak... To je nevyvratelná, nedisciplinovaná... Máte tady slabou ochranu. Za to může Karel mlknout. Tak si očkrtni Františku Žiznivá. Já si škrtám Františka Žiznivá. S jakou písní se nám předvedete? Bude to něco z punku. Vy z jakého parku? Vy tady na mě pelicháte. Už to já ne, to Norek, Lejna. Už to zbylo Norku. No tak já myslím, že ať nám něco teda předvede, ne? Takže pustíme. No tak... Jako, jo, tak bych si... No ne, tak nejdřív si zaspívat dnes. Jo! Že pušte mikrofon. Jo, tak pojďte sem. To je mikrofon, ne, abyste si kurva dělal nějaký jiný cavíky, jo, to není nějaké, že bych se s ním dal odebrat na zádech, ale to je prostě elektronická součástka. A my jsme tu... Už je to, jak můžu zpívat. Počkejte, vy jste tu od toho... Kurva, zazní pan Hitler. Užijte, Torcine. Takže, slečno Františko, máte na to 60 vteřin, celý tento prostor je váš. Já vám předám mikrofon, hlavně ale zvěr. Jsem téměř zrušen, ale není to ono.
vyslovit jako, že... Co paní Stárková? Mně by se to líbilo, ale ty chlupy na té nohá se nedají. Mně je hlas dobrý. No, já musím teda říct jako, že rozhodně bych ho dál nepustil. No, mě to padne. Protože... A je to tak. Další přichází. Přátelé, tak to další, pojďte někdo. Pojďte, ale trapte se tam. Pětce dvanáct, číslo je dvomno. Tak, jak se jmenujete? Dobrý večer, já jsem Tomáš Násavka. Dobrou jízdu. Máte něco z tváří? Já se točí hrozně rád směr. Tak mně se docela líbí. No ale mě teda neuchvátí, jako tím směrem. Má blbý tenis. A co pro vás mám? No to jsme celý hlavě, no. Děkuji na sebe. Dám. Jo. A ty mám ten, co se vedl. Mám něco z vlastní tvorby. Prostě si neumím. Vlastní tvorby! No tak to nám určitě potěší, no. Prostě se včera neumí letos. Včera! Je tu Stávka! Stávka! Týčeru! To máte tak. Mně se líbí teda, ale zase ne tak moc teda. Jak tak? No, tak já vám řeknu, to máte tak. Běžte si zpívat tam, kde jste přišel té jízdě. Mě ty záda špinavý nevadí, ale mohl byste zhodit trochu, člověče. Jak se jmenujete? Dobrý večer. Vy jste horák nebo horáček? Horáček. Horáček, jo. Já se jmenuju Jindřich Našrot. Proč se ty tam brzy, když je nezračujete? No. Trošku se mi teda nepozdává váš úbor, jako. Ne, já jsem se ve 14 letech ožral, a tak se od té doby nevystřídivil. To se mi dožel mnoho, ne? No, víš, jak ty je. Dobře, no, tak... Co nám předvedete? Já vás zaspívám píseň z mého mládí, kdy soudiška učitelka nás nutí zpívat sovětské písně. Je to vaše. Široká strana Majara
žádná já. No o mě svojta jirě, já takový druhou stranu neznájo. Vítě tak pol, no tíši čela mě. Já myslím, že soudruh Husák by měl radost, že? No to největší, no. A soudruh Jakeř ještě výšší. No. No, jako není to úplně marný, no, ale jako na superstar to asi nebude, já nevím, no. No, jako... Tenkrát se říkalo v té sovětské jeře, ja? Ti vypadali ten kamarád z Ukrajiny. Přátelé, to je Jarmilka. No, ona se nám představí snad, ne? Dobrý den, já jsem Jarmilka Drobná a jsem pětinářka. Ty máš dobrý nový člověk. Květinářka? Jo, to je... Prostá, to je pro mě. Jo. To mě zajímá, ty máš... Právu nemáte osobu? Pane Stárek, ale dobré den. Prošček. No tak. Pardon, já jsem se... Uvidíme. Ulez prdy, teda půjde. Uvidíme, co nám ještě no, předvede. Jasně, jo, 72, jo. Mám písničku, no, Argemi. Argemi, to je to... Láska pro jednu noc. Hodno. Proč jenom pro jednu... Může být aj nádej, já ustočím. Já se neznám. Takže, láska jenom pro jednou. Jasně. Láska mizí, tak najednou. Jasně. Budu to večer poznat a ráno jít celý život. Jen takhle sní.